Ahoj, ještě se vracím k těm džínovým šatům, které jsem trošku utrhala, roztrhala, aby nebyly tak uhlazený. Takže tady na linci, tady trošku. Spíš v té spodní části jsem odrbala trošku ten lem. Tady to, co jsem dělala s truhadlem, to jsou taky jinačí dírky, ale pěkný. Zadu v té vrchní části moc ne, protože tam je ta látka stretchová, ta džínovina. Takže spíš té spodní kapsy jsem odrbala. Ten len. Tak jo, tak ahoj.